Dobrý den, jmenuji se Ladislav Horák a pracuji ve firmě Vegapixel. Fotoaparát, který právě vidíte, se jmenuje Fuji Finepix J20. V balení součástí máme baterii, nabíječka a síťový kabel k nabíječce, USB kabel pro propojení s počítačem, poutko na ruku, součástí balení máme záruční list, CD se softwarem pro váš počítač a český návod. Fotoaparát Fuji J20 je kompaktní fotoaparát základní třídy. Má dobré rozlišení 10 megapixelů, objektiv s 3x optickým zoomem. Mezi zajímavé funkce patří automatické rozpoznání scény a každý jistě ocení také možnost využití 15 scénických režimů. Na zadní straně tohoto přístroje máme 2,7 palce LCD display. Fotoaparát umožňuje nahrávání videa se zvukem v rozlišení 30 snímků za sekundu. Fotoaparát nabízíme ve dvou barevných provedení, stříbrná a černá. Tento přístroj doporučuji všem, kdo chtějí. Malý, tenký přístroj s dobrým rozlišením. Více informací naleznete na www.megapixel.cz.